Čest, já tě zdravím u tohohle videa, ve kterém budu odpovídat tu nejčastější otázku, která mi teďka chodí. A to je, co máš s nohou? Proč máš tady ty pofrklacký? Proč máš tu robotickou nohu? Uříznou ti tu nohu? Co jsi dělal, ty debile? No a tak jsem se rozhodl, že natočím video, kde vám o tom trošku povím, i když na tady to vysvětlování je moc nejsem, ale nějak se pokusím to sesmolit. Jestli znáte youtubera Taryho, což předpokládám, že znáte, je to takový ten Spider-Man, co skáče přes zdi a dělá párky úplně neskutečně, a když jsem to viděl, tak mi malé spadly oči. A on začal rozjíždět, jestli ho teda neznáte, tak určitě ho odebírejte, protože to stojí za to. No a on začal rozjíždět sérii Učím youtubery parkour. Na neštěstí, tak nevím jak to říct, prostě jsem dostal pozvání do tady toho videa, kde vlastně by mě učil ten parkour. Říkám, jasně, super, jo, to je paráda, poznám se starým, super, není žádný problém. Jenže pak jsem se nad tím trošku víc zapřemýšlel a říkám si, ty vole, díť. Já a parkour, to vůbec nejde dohromady, to nebude dobrý, no ale jak si říká, sportem ku zdraví, a tak jsem si řekl, OK, já to přijmu, bude sranda, udělám si z toho tak nějak srandičku, protože vím, že na tady to zóno expert nejsem, ještě s tady týma, vole, mýma párátkama, i když teďka jako začínám posilovat s těma berlema, jako těma fofrklackama, neříkám nic, protože to je fakt docela namáhavý. Může to na mě trošku vidět, že jsem spocený jak král. No, tak jsem to teda přijel jsem do Prahy za tím Tarym. Moje první věta na Taryho byla, prosím tě Tary, hele, mohl bys mě trošku ušetřit, prosím. Srandičky, všechno tak nějak v pohodě, začali jsme se rozcvičovat, všechno zatím dobrý. Pak mě po rozcvičce řekl, ať vylezu na nějakou tyč, jo, tak jsem takhle les, už jsem tam skoro byl, furt jsem les, kecám, nedolesem ani centiák jsem nepovyles, protože jsem nějaký tlustý teďka poslední dobou a no víte jak, prostě nemám bohužel sílu, nebo jak to říct, abych to neznělo tak trapně. Ne, prostě nemám extra sílu a svoje tělo prostě není nic extra pro mě. Tady normálně, on mi první ukázal, jak se to dělá, jo, tam udělal, tam vyskočil na tu tyč a hrozný Spider-Man, neskutečný lidi, fakt neskutečný, prostě blázen, jako co on dělá s tím parkourem a co on umí a takhle, nechápu to. A pak jsem to zkusil, samozřejmě jsem nebyl ani ten centiák, dobrý, nevadí. A pak přišel na řadu první skok. Jo, byla tam taková socha, ve tvaru nějaký ženský, prostě měla udělaný malé kozy a takhle. No a tady týpek prostě se rozeběk, skočil, šáhnul na kozy a pohoda. A teďka na mě, a teď to zkusíš ty. Říkám, jasně, dobrý, koukám, že kamera je zapla, takže to bych si mohl trošku zamachrovat, mohl bych to taky dát. Tak jsem se rozeběh. No, nebudem to dělat zase tak dramatický, ale prostě jsem se rozeběh jako blázen, skočil jsem. Takhle, dejme tomu takhle, že byli, já se to snažím dělat co nejvíc dramaticky, jako jo, ale to je jedno, prostě tady byla ta socha, nevím, jestli to je vidět, tady byla moje ruka, já jsem letěl jako Superman, chtěl jsem si zahrát na frajírka, víte, jak byla zapálená kamera, tak jsem si řekl, zkusím to dám, když to dal tady, tak to dám já taky. Což vůbec nedává smysl tahle věta, když to dal tady, tak já to dám taky, to je úplná pičovina, ale to je jedno. A tady byla ta socha a já letěl, zase to dělám dramaticky, co, sorry. Zase jsem letěl, tady byla ta socha, už mi chvíl kousek a najednou, tyš, nazdar, přímo na paty, na, mrda jak blázen. A já jenom, jau, to není dobrý. Tak jsem to jako, nevěděl jsem vůbec o co jde, tak jsem chvilku ještě chodil a najednou, to není dobrý, tohle fakt není dobrý. Tak jsem si sednul, tak nějak jsem na to koukal na tu nohu, říkám, to není dobrý. Tady říkal, ty vole, prej, proč to dělal? Já si myslel, že si z toho uděláš třeba prdel nebo tak, ale určitě jsem nečekal, že tu budeš skákat. No to je jednoduchá odpověď, protože jsem prostě debil a chtěl jsem si zamakrovat, že jo, nebo chtěl jsem to prostě udělat. No a tak. A dopadlo to tak, že prostě najednou jsem dopadl na ty kotníky. Bolest jako kráva, říkám, no to není dobrý tady, hele, tak tím to asi ukončíme. Cítil jsem se fakt trapně, jo, tak jako jak byste se cítili, že jo, když první skok a najednou si uděláte něco s kotníkem, hrozná sranda. Tak se zavolala sanitka, podal jsem se do stanice, to je asi tak jediný pozitivní. Tak jsem přijel do nemocnice, tady jel hnedka za mnou a já jsem si říkal, pane bože, hlavně ať to není třeba, já nevím, vykloubený, jo. Prostě když si představíte, že vám třeba nahazují rameno a teďka by vám nahazovali kotník. Úplně, ne, prosím to ne, jenom to ne. A tady říká, ne, to bude v pohodě, prosím tě, to bude dobrý, to bude, já nevím, vymknutý, nebo já nevím, to bude v pohodě a já furt. Ne, to bude špatný, oni mě to určitě budou nahazovat, ježišmarja, pane bože. Přijel jsem na vozejku do té ambulance, tam plno lidí, tam bylo lidí jak nasráno a já tam na tom vozejku.
teďka vás všechny předběhnu, vůbec se necítím trapně, ani trošku, pohodička. Pak po rentgenu jsem teda jel za tím doktorem a on mi řekl, že to vypadá na nějaký šlachy natažený a kotník, že tam je nějaká kůzka odlomená. Říkám, paráda, super. No a dáme vám sádru a já, ne. Sádru, ne, prosím, ne. No, tak doktor se na to ještě tak nějak podíval a říká, no, tak možná bychom vám teda mohli dát ortézu, dobrá, a nebudete na to vůbec šlapat, budete to mít v klidu, bla. Říkám, jasně, jo, paráda, dobrý, dejte mi ortézu. Tak mě poslali za nějakou ženskou, která právě dává ty ortézy a takhle. Přijdeme k tý ženský, říkáme, dobrý den, dali jsme od doktora ten papír, že jo, jakoby jako ortézu bych měl dostat. Ta paní úplně, jasně, jakou máte nohu? Říkám, 44 a burka. Máme tady největší 43, říkám, paráda, to nevadí, já se tam nějak dostanu, v pohodě. Přinesla mi tu ortézu a ta ženská normálně nevěděla, jak se to rozjebe, a jak se to nadá na tu nohu. Říkám, ty vole, pomoc, pane bože. No a teďka mi dala tu ortézu jakoby nerozeplou, takže normálně jakoby zadělanou a řekla mi, jak si do toho dám tu nohu. A já jenom. To nedám, jak se do toho mám jak? No a tady mě nakonec teda naštěstí zachránil, říkal, že to je nějaký nesmysl, že to musí jít nějak, je to trošku divný, že teda borka, která dává vlastně ty ortézy a takhle pomalu ani vlastně nevěděla, jak se to rozepíná, nevadí, dobrý, tak tady teda se tomu začal hrozně divit, jakože to je píčovina, že to prostě se musí nějak rozlepit, naštěstí se teda rozlepilo, já jsem si tam dal krásně tu nožku, zalepilo se to a good, pohoda, dobrý, jo? Pak už s tou ortézou nadanou jsme šli zpátky za doktorem a doktor, ne. Tohle, tu ortézu, jste si měli vzít, přijít za náma a my vám jsme ji měli nadat. Říkám, ježišmarja, pane bože, aby toho nebylo málo. Jsme byli starým trošku akční, jak mu to rovnou už si nadali u tý ženský. Fůj, nechápu, že ta ženská to nevěděla, ale to je jedno. Zdravím paní, která dává ortézy. No, tak mi to doktor zase celý voden dal, zase celý nám dal, já říkám, ježišmarja, jako kdyby toho nebylo málo, ale pohoda, nevadí, dobrý. Tak mi to teda nandal a řekl mi, že za týden mám přijet na kontrolu, teda ne přímo ta, no on mi první řekl, že mám přijet doma do Prahy na kontrolu, ale jelikož jsem mu řekl, že to mám nějakých 100 km do Prahy, tak jsem říkal, jestli nemůžu jít na prohlídku tady někde. Jo, on říkal, že jo, pohodička, přijďte si tady v Líčíně, můžu mají na kontrolu za týden, říkám, jo, tak jo, paráda, dobrý. A jo, jasně, týden uplynul, na mém Instagramu jste mohli sledovat třeba každý den nebo každý druhý den jsem tam dával, jak ta noha vypadá. Uplynul teda týden, já jsem po týdnu jel na tu kontrolu, jsem tady u nás do Jičína do nemocnice. No jo, jenže samozřejmě já, že jo, aby toho vlastně nebylo málo. Typo, to je moje teďka nejčastější věta, aby toho nebylo málo, ale ono toho bylo fakt dost. Tak jsem zase ztratil tu zprávu z nemocnice z Prahy. Tak jsem přijel do té nemocnice tady v Jičíně a říkám, hele, pardon, já se moc omlouvám, ale já jsem tu zprávu zapomněl. Oni, jo, jasně, dobrý, jak je to možný? Říkám, no, to nevím, to by mě taky zajímalo, ale prostě jsem ji někde ztratil a čus prostě, no. Tak mě poslali na rentgen, po rentgenu jsem zase přijel zpátky do té čekárny, no a najednou čekám půl hoďky, hoďku a tři čtvrtě, a najednou sestřička. Chci se vám všem omluvit, ale doktor musel naléhavě na sál. A já jenom, to prdala, tady čekám 2 hodiny. A teď se rozjím tady tu zprávu, takže paráda, takže jsem tam čekal asi 3,5 hodiny, než přišel ten doktor. Samozřejmě nic proti tomu doktoru, jako samozřejmě chápu, že je daleko přednější sál, nebo takhle, pochopitelně, než nějaká pojebaná noha. Ale to čekání v nemocnici, no znáte to, dejte mi vědět, jestli to taky milujete, tady to čekání v nemocnici. Pak teda po nějaký době tam přišel úplně jiný doktor, než ten, co na to koukal poprvý a říkal, no, tahle ta kůzka tady odlomená, to není moc dobrý. Pak mi tam začal mluvit něco o vazech, přitom v Praze mi říkali, že šlachy, tady zase mi říkali, že vazy, no bez komentáře, to je jedno, nebo není to moc teda zrovna jedno, ale chápete to, jako co s tím já mám dělat, blablabla. No a teďka
se podíval na ten rentgen a říkal, no tam je ta kuska tady odlomená, to není moc dobrý a to nějak, to je nějaký divný, to je nějaký zvláštní. No víte co, necháme vám ještě ortézu samozřejmě, nedošlapujte na to a já to musím ještě prodiskutovat s dvouma doktorama. Jo, a já jenom, ty vole, jako, vy se mi v tom budete třeba jako nějak jako vrtat, nebo nějaký šrouby, nebo jako, ne, prosím, to nechci. A on, no, to asi ne, ale musím to radši ještě prodiskutovat s dvouma doktorama, radši. A já říkám, jo, jasně, radši, jasně, jasný. Takhle já občas koukám na ordinaci v Růžový zahradě a moc dobře vím, jak to chodí, jo. Se na to koukají víc doktorů a hnedka by se v tom babrali. Řekl mi teda, že na operaci to nevypadá naštěstí, takže pohoda a že mám přijet ve čtvrtek teďka zase na kontrolu. A dá se říct pro výsledky, jak to prodiskutovali ty doktoři. Takže vlastně já sám ještě pořádně nevím, co se s tím bude nebude dělat, ale jak říkám, mám tam prostě kůzku ulomenou nějak u kotníku a šlachy nebo vazy pojebaný. Co je docela vtipný, tak to je to, že, nebo vtipný, nevím, jestli to je vtipný, ale určitě to je zajímavý, že minulý rok, 6.6. se mi stala ta autonehoda s tím kamionem a přesně po roce, 6.6.2018, jsem si udělal tady to s tímhletím kotníkem. Takže přemýšlím, že příští rok 2019, 6.6. budu zavřený doma a budu se modlit, ať nám někdo nepodpálí barák třeba. Takže takhle to nějak vlastně bylo, já jsem rád, že jsem se s tebou poznal tady. Já budu rád za každý like nebo komentář, můžete mi třeba dát vědět do komentů, co vám se stalo v poslední době, nějaká zlomenina nebo nějaký úraz. Já teda doufám, že se vám nic nestalo v poslední době, ale jestli jo, tak mi to dejte vědět. Co mě na tom nejvíce sere na té noze, hele, asi to, že jsem měl v plánu teďka točit nějaký pranky, měl jsem v plánu točit dalšího trola a musím to odložit, co mě na tom, to mě asi sere úplně nejvíc. Takže teďka budou nějakou dobu vycházet spíš kecací videa, nějaký challenge a nějaký takovýhle srandičky. V popisku videa máte odkaz na Taryho video, kde přímo uvidíte ten pád a přesně to, jak se mi to stalo, plus ještě nějaký záběr z nemocnice a takhle, takže tam určitě naběhněte. Vám přeju hodně zdraví, hodně štěstí. Hlavně všechno dělejte s rozumem. Já vím, že ode mě to asi ode mě to musí znít hrozně vtipně, všechno dělejte s rozumem. Mějte se fajnově, nezapomeňte na like u tohohle videa, ten komentář, sdílejte to, co to jen půjde a já běžím.